divadlo, kde se tolik let nehraje. No stejně. Udělám něco k pití, chceš? V téhle špíně? Švábým ranním čaj si ráda odpustím. A možná jo? Když s náma teď to jede ta Michaela konkubína s vyžehaním ksichtem a litrovým vody. Sabina kohučku nenosí. Ty jsi jim něm neviděla? Ne. Vypadá jak 4 kila, že by jde v 3 kilo vypytlit. Jo, Michal byl v ním. Nevím po kom. Ono mu to nikdy moc nepálilo. A chytrý chlap přece neuteče za ženskou, která si oblíká Dolce & Gabbana. Jo, lidi dneska mění partnery, jako by testovali nový supermarket. Jo, nevím, co na ní viděl. Měl se držet teska. Pepa, ten se může postarat o praktické věci, jako opravy a údržbu. Má maturitní vysvědčení z průmyslovky. No, to asi taky ukrad. Mami! No co ono, má pravdu. Ale uvidíte, že se nám tady bude hodit. No? Jistě, když nám dojdou peníze, může přepadnout benzinku. A nebo bychom mohli uspořádat benefiční koncert. Třeba se nám podaří přesvědčit nějaké celebrity. A ty máš na mysli někoho konkrétního? No, to ani ne. No tak to už si rovnou pozvěte Lucii Bílou. Fantastický nápad, Věco. No ale asi by to chtělo někoho levnějšího bavit. Co třeba? No jasně, podívej, Ilona Čáková. Nemyslím si, že bychom měli do toho vkládat bůhví jaké naděje. Ilona už určitě nemůže dospat, aby vystoupila v našem divadle. Je rady supermarketu a podobných akcí. Není rozkošná? Uvnitř je prý hrozný vedro. No, dá se to vydržet tak 20 minut. Jeden můj kamarád se tím živil a prý je to fakt sauna. No tak tomu nezávidím. Hele, naposledy dělal v Luna Park kačera do Malda. No a jezdil v tom na kolo. To byl fofr, babi. Co ta věc? Už je pod kontrolou. Tady se dělá co muže, ale co je za stohle? Opice. Aha, umělecký ředitel. Nebude vám tady smutno, Věto? No ale bude pát tady, hej. King Kong mi bude dělat společnost. Jo, teď mi připomíná mého muže. To byl taky na klupaty. No skoro. Nechápu, jak s tebou mohl Michal takovou dlouhou dobu vydržet. Byl se mnou zdravý až jasný. Jasně. Všimla jsem si, jak vypadal dobře v rakvi. Toto nám to teda pěkně začíná. Já se to nemůžu. Je to tvoje vina. A já huse jsem si řekla, že se přemůžu a budu se snažit. Aha, a už je to tady. Naše paní ušlechtila. Brala jsem ohledy na... Nebrala. Nebrala na nikoho. Ale brala, brala, na tebe ty. Ty, co, co, tak to řekni. No. Nezmi na mě. Ty na mě zveš, ty. Ty, ty, no, ty, ty. Vynáčkni se, poslouš si. Ty. Menežer. Ale bože. Hore, hore, oblíva. Sedni si, King Kongu. No, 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 mý tělo dát se do běhu, do co líně se
do těch míst já ospívám. Lajša bonita. Teda Alice, ty seš fakt dobrá. To bude chtít i oběd? Nevím. Jo, jo, musíme tady chtít občerstvení. Tak to si beru na starost, já? Udělám sekanou s bráborovou kaši. To baví. No co, to vám vždycky chutnalo? A co když jsem vegetariánka? Tak tam vrazím pár mrkví, bože. No a co ten kouzelník, jak chodí na dětské oslavy? Jak on se to jmenuje? Harry Potter? Přinesla jsem Michaela. No, Alice a Vita by to neunesli, ale vy dvě to pochopíte, že? Hele, Sabino, nechtej si dát trhu? Studená teče. Vím, je to trochu šílené, ale náš tak byl velmi duchovní. Připadalo by nepatřičné, aby tak spoudarno seděl doma. Tím spíš, když přijede Ilona. A není to trochu morbidní? No, myslím, že ne? Jo. Je hezké mít něco hmatatelného. Aspoň kousek z něho. No, občas s ním mluví. A taky si do něj hrám. Tak to je masakr. Stát na mikrofon je špatně. Musí stát uprostřed. Stojí uprostřed? Nestojí. Ten stojan je uprostřed. Není. Ale bože, člověk se, aby se o všechno postaral sám. Teď je uprostřed. Na tohle nemáme čas, mami. Má někdo kudy na páreček? Čerška je pažu. No, souhledy si to učinující. Blázníš? Ty skladuješ včera ohřáté párky v Ilonině ledničce. No a proč by měl vadit párky? Protože usmrdí. Ale... Otevře lednici, aby si do ní uložila uzeného lososka a kaviár. A do nosu jí praští puch sedletý chrupavec nuceného výseku. Ona tu chlupa. Na, pustí si.